Takže dobrý den dámy a pánové, vítám vás u dalšího partu, myslím, že to měl být sedmý part. Silent Hill 4 The Room, minulý part jsme hráli tady naproti přes ulici té restauraci a v tom hotelu, prostě jsme tam běhali po těch chodbách a schodištích a tak. A naše jakoby další oběť, kterou jsme nemohli zachránit, byl soused nějaký, ten Richard. Tak, minulý pár jsme vlastně sebrali i Sekiru, takže tu si teďka necháme. Tak podíváme se, co dělá sousedka. Wow. Jo, ona se oblíká na tu party, prej měla být nějaká party. Dobrý. Teď nás čeká další lokace a to bude právě celý tuhle ten barák, kde my žijeme. Prostě tuhle ten ty apartmány. Teď tady budeme chvilku běhat. Tak jdeme na to. Looks like my apartment. What the hell is this? Takový trochu krvavější apartment. To je jedno. Každopádně hned, než půjdete někam, tak jděte sem do pokoje 301, protože tady musíte sebrat takový klíčky, s kterým si budeme moct něco otevřít. A my budeme v dnešním partu, nebo v tuhletý lokaci, budeme muset sbírat takovýhle oranžový papírky, který si bohužel nemůžeme přečíst tady v tom, jakoby v tom světě, v tuté dimenzi. A musíme si je právě strkat pod dveře našeho pokoje, nebo našeho bytu. A potom, až se vrátíme do toho, zase do toho světa druhého, jakoby normálního, tak tam se pak můžeme přečíst. Jo, jsou to zase takový ty keci prostě od toho spisovatele. Prostě to, co tam sbíráme, ty papírky a tak. Tak, to jsou klíče od správce bytu. Klíč od nějaký schránky. Co je tady? Dobrý. Vishouse, jo, to je vlastně ten... To je to... Orphanage, ty vole. Ten siročinec. Prostě, já nevím, když tak si to stopněte a přečtěte si ty si to. Já fakt to nebudu číst, protože... mě to nebaví. Jo, že Josef Schreiber, to je ten vlastně, co žil před námi v tom bytě, jo. Porno magazíny všude. O, to je pěkný. Jasný, jdeme dál. Tak teď vylezeme z bytu. Bacha, tady je duch. Tak a sem si právě musíme nastrkat ty papírky. Do jiných pokojů zatím nemůžeme, takže rovnou počkej, ale... Vezmeme si takhle sekiru radši. Tak vidíte ho, to je on celý. Tohle to je ten. No, Walter Sullivan. To je ten týpek prostě, co vraždil a pak se zapích sám prostě v té věznici, nebo co. I got this from Miss Galvin. A long, long time ago. She was younger than me back then. She looked so happy,
holding her mother's hand. Here. I'll give it to you. Jo, a to je právě to, co nesmíte udělat. On vám takhle nabídne tu panenku, ale jak jste zvyklí, Silent Hill prostě mají třeba 4 odlišné konce hry, jo. A když právě to seberete, tak by to měl mít špatný konec pro vaši hru, takže to prostě tu panenku neberte. Já jsem taky udělal tenkrát to, že jsem to sebral. Tak tady jsou nějaký ty schránky a tam byste měli si vzít. Ne vzít. Užít ten klíč. Počkej, já se musím nějak na to namířit. Tam byl se nějaký... Miluju tě, Rachel, Mike. Milující dopisy od Mike'a pro Rachel. Vůbec nevím, kdo to je, jako to jsem nikdy nepochopil. Teď musíme jít k tomu správci. Ten má být hned tadyhle. On má právě ty univerzální klíče ke všem bytům. Ty budeme právě potřebovat. Tak, to jsou ty papírky. Tak. A teď právě musíme projít takový pokoje, kde ty papírky se nachází. Jo, ale... Já teda mám tady někde napsaný... Přesně jenom ty pokoje, v kterých se nachází ty papírky, které potřebujeme. Takže to asi udělám přesně tak, jak to tady mám napsan, aby jsme zbytečně prostě neprocházeli všechny pokoje, protože je to zbytečný. Tak začneme pokojem... Počkej, kde pa jsme byli teďka? Teď jsme 105. Tak musíme najít 102 a... Jo, 102. Jo, protože nemá cenu procházet všechny pokoje, protože v nich třeba nic není nebo tak, a zbytečně to budeme natahovat tu hru. Takže se vydáme do pokoje číslo 102. Počkej, to je 103, to ne. Takže tady. Tady musíte zašlápnout tyhle ty, já nevím, co to je, slimáci nebo tak. Tak, pak vlezete sem do té lednice. Tady vidíte nějaký krvavý prádlo. No a tam právě se nachází další tu ten papír. Ještě sem takhle proběhnu drobíček ten byt, jestli tu ještě náhodou něco není, ale myslím, že asi ne. Ne, tady je to zadělaný. Tak a další bude pokoj 203 a 301. To už se potom nachází v horních patrech. Wow. Já opravdu fakt je zbytečně tady běhat po celém apartmánu. Protože jako nic v těch pokojích jiných není. Si vlezem o patro, víš? Počkej, teďka nevím, jestli... Prostě trojka je tady. 4. 203, paráda. Tak. Další papír. Tady ještě tak je spray, to by měl být taky jako by zbraň. Ale nikdy jsem to fakt nepoužíval. Zdáš se mi moc tmavej, tak tě drobě zbělám. Dobrý, jdem. Nebudem dělat kraviny. Tak, co nám chybí? 301. To už jsme tam byli vlastně, to byl ten pokoj hned, jak jsme vešli hned poprvé, když jsme se objevili tady v té lokaci. Tak, teď si všechny ty papíry musíte na... Jakoby... Všechny ty papírky musíte strčit po dveře. Ale... Eileen. Luka.
Tam všechno to dám, ne? Tak. Teď se musíte vrátit k sobě do bytu, skrz díru. Tak a podle toho papírku zjistíte vlastně, co musíte udělat, jo. Čumte, co toho tady je. Jo, jsou tam se nějaký keci, ale... Něco o té Eileen. Jo, všechny tyhle ty blbosti psal ten, ta osoba, co tady žila před námi. Takže to je právě ten... Ten Josef, že ten to zažil to samý, to co teďka zažíváme my. Ty píše něco o tom Walterovi Solvironi, že měl v plánu zabít 21 lidí, protože je to nějaký rituál, že když zabije 21 lidí, tak něco prostě, jakoby. To je to Rachel, už jsme četli. No a já nevím, no to tady někde bylo napsaný, že klíč od Eileena bytu máte přesně vedle svý postele, jo. Normálně tam není, jo, takže až jedině, když si přečtete tu zprávu, tyhle ty papíry, tak se najednou ten klíč prostě tady objeví, jo. Takže neskoušejte třeba, že by tam byl třeba od začátku hry nebo tak. Prostě to tak udělám, že dokud si nepřečtete ty papíry, tak ten klíč tam není. Tak, jdeme zachránit Eileen. Tak, jak slyšíte ambulanci, tak nejspíš, nebo určitě ta ambulance. Takže právě Eileen není až tak zase mrtvá, abych řekl popravdě. Tak, to je nějaký talisman, který budeme teďka hned potřebovat. S nějaký další blbosti, dobrý. Tak. Popravdě řeknu, že Eileen teda je v nemocnici.
kde nás čeká právě další jakoby lokace, kam teďka půjdeme. Jo, vidíte sanitka. Že to zase nedopadlo tak nejhůř. Dobrý. Počkej, koukneme se na rádu. And next we'll be taking a look at the weather. To už jsme slyšeli. Nic se neděje, dobrý. Každopádně, pro dnešek je to všechno, já vám děkuju za pozornost. Hej, co je to? Kaskvrna. Lajky, komentáře, odběry a příští patra půjdeme navštívit nemocnici. A pokusíme se zachránit Aileen nebo dostat jich k sobě. A to si necháme teda na příště, takže zatím čus.